Pane náměstku, jaké jsou aktuální výzvy a priority v elektronizaci zdravotnictví? Tak těch výzev a priority je jistě více, ale pokud bych měl vybrat tři hlavní, tak bych asi jmenoval za prvé vůbec posílení personální kapacity ministerstva zdravotnictví, protože na to, abychom elektronizovali, potřebujeme odborníky. Takže vlastně chceme v zároveň plánu obnovy posílit výkonnost ministerstva zdravotnictví v této oblasti, tak krok číslo jedna. Bez toho se neobejdeme v žádném případě. Další bod, který bych zmínil, tak je potom vlastně chytrá karanténa, protože ta s námi ještě žije v tuhle chvíli dál. My musíme se připravit na podzim, to znamená, musíme se připravit tak, abychom byli schopni v případě hrozící epidemie opět naskočit a být schopni systémy dále provozovat. A třetí, to je vlastně zvládnutí všech rozvojových projektů, plánu obnovy a vlastně těchto všech záležitostí. Tak ať se vám daří, děkuju. Také děkuju, na shledanou.